Evropské volby v České televizi. Předvolební série rozhovorů, debat a speciálních pořadů. Díky nám se můžete odpovědně rozhodnout, koho pošlete do Evropského parlamentu. Studio ČT24. Události, komentáře. Předvolební debaty, politické spektrum a volební studio. Sleduj Evropské volby v České televizi. Ano, sledujte volby do Evropského parlamentu v České televizi. Teď sledujte další rozhovor v rámci série rozhovorů s lídry jednotlivých kandidátek. Do studia dorazil Petr Cibulka za formaci Volte pravý blok www.cibulka.net. Lídr této formace, já vás zdravím, hezký den. Taky hezký den. Stejná otázka, myslím, ta denní agenda, dohoda mezi vládou a společností OKD, těžba na Paskově. Názor vás, jak by se k tomu měl postavit případně Brusel, kdyby něco takového do Bruselu doputovalo? Já jsem přesvědčen, že další okrádání občanů různými zločinci, kteří dneska zasedají v české vládě, všechno agenti KGB nebo GRU a sponzorování soukromé firmy, která odmítá plnit svoje povinnosti a občané, daňoví poplatníci to za ní mají prostě financovat, to je zločinecké, ale v tomto státě je to běžné. Jenom k tomu, co jste řekl, tak samozřejmě je to váš názor. Je to můj názor. Tato země je ovládána agenty KGB a GRU, což každý proč ví. Proč žádný soud zatím takto nerozhodl? Já se domnívám, že... Protože samozřejmě v právním státě se právo určuje u soudu, ne... Vlastně v debatách v televizi a na náměstí. Je vidět, že nevíte, jak funguje třeba Putinova justice, ale tato justice funguje tady taky. Prostě zločinci nejvyššího zrna rozhodují o právu a spravedlnosti v naší zemi. A Česko tady není právním státem? V žádném případě. To je zločinecká garnita. Od 45. roku nás ovládají zločinci, vlastizráci, agenti KGB, GRU. Na druhou stranu, když toto tvrdíte, tak vy tedy, ono by se to mohlo říci, že když tedy neuznáváte legitimitu českého právního a politického systému, vy byste vyzýval k jeho násilnému odstranění? To jsem neříkal. To říkáte vy. Také tam byl kondicionál, jestli byste se bránil, nebo jestli byste vyzýval k něčemu ne, takovému. Já už od svých 12 let vyzývám lidi k odporu vůči komunistické a To si definujeme. Ten odpor je myšlen odpor, že hodím něco do volební urny, anebo že hodím po někom něco, když to tedy hodně zjednoduším. Já se domnívám, že zatím ještě je možno házet do volební urny, ale samozřejmě naše hlasy budou počítat agenti KGB, GRU, proto to taky tak vypadá, jako na Ukrajině nebo kdekoliv jinde. Zkuste nám prosím říct dvě základní věci, které souvisí s vaší platformou nebo s vaší formací a s Evropským parlamentem. Jestli tam je přece jenom trochu zabarvení všechno, evropské... Všechno, my jsme Evropští, my nejsme Asiačtí, my tady neděláme Putinovu politiku jako celá tahle vláda, my ne, my se naopak snažíme Rusko zastavit. Já desítky let varuju před Ruskem, před totalitou, před komunismem. Všichni rozumní lidé si klepou na čelo. Když se podíváte na posledních 20 let, tak jsem jediný novinář a politik v této zemi, který neustále varuje před Ruskem. A toto by se tedy prezentovali a akcentovali v Evropě? Samozřejmě. Ještě něco jiného, kromě tohoto? Všechno. My se snažíme vytvořit z Evropy tak silný stát, tak silné soustátí, aby Rusko přešla chuť na veškerou agresi. Ano, tak buďme u toho, zastavme se u toho, protože to je zajímavý aspekt, na kterém se musí polemizovat logicky mnoho českých politických stran. Silná Evropa. Jste stoupenci federalismu evropského, to znamená Evropa, která přece jenom bude připomínat federaci, aby byla silným rivalem Ruska, jak jste říkal. V čele Evropy stojí dnes agenti KGB a GRU. Proto Evropa kapituluje v každém konfliktu s Ruskem, Evropa kapituluje. Čili, ale vy tedy říkáte, že i v Evropě je to tak, že vládnou agenti? Je to stejné. Jsou Velká Británie země, která nezažila nikdy za posledních několik sto let diktaturu. Opravdu i tam tedy není právní stát? Ani tam není možné soudem říci, formálně, vy jste ruský agent? Formálně je právní stát, ale fakticky tady žádný právní stát není. V Británii také není právní stát. Tedy. Podívejte se na statistiku britských tajných služeb, kdy naposledy odhalili nějakého ruského agenta a postavili ho před soud. Uvidíte, že už 30 let žádného agenta neodhalili. Je to důkazem, že západní tajné služby pracují pro své národy, anebo naopak, že pracují pro Rusko a kryjí jejich agenturu. Každý, kdo se naučil pracovat se sydenickým kivadlem, tak ví, že nám vládnou komunističtí a ruští zločinci, agenti KGB. A britští voliči to třeba neví?
No, já si umyslím vybírám Británii, protože Británie je tedy země, zdůrazněme, která má stovky let kontinuity právního státu. Ale nemá zkušenosti s ruskou okupací. Každý, kdo má zkušenost s ruskou okupací, zná metody ruských tajných služeb a ví, jak vypadá ruská potěmkinovská vesnice přestříkaná jako demokracie. Pojďme přece jenom ještě blíže k samotnému Evropskému parlamentu. Pojďte zhodnotit, pokud vás něco z poslední pětiletky, teď jsem tady nevědomky použil možná komunistickou terminologii, co mě zaujalo, pěti let Evropského parlamentu, co vás zaujalo? Jenom agenda Evropského parlamentu, co dokázal, co nedokázal. Neustále kapitulanství, neustále otevírání dveře Rusku. Buďte konkrétní, třeba v čem podle vás jedna věc, která za posledních pět let jasně ukazuje, že Europarlament kapituluje vůči Rusku? Demontoval armády, zrušil povinnou vojenskou službu, omezil výdaje, přestože Evropa je stokrát ekonomicky silnější než Rusko, nejméně stokrát, tak vydává desetinu výdajů na obranu, co Rusko. To je prostě kapitulanství, to je vlastizrada. Prostě tihle zločinci, ti zlikvidují Evropu ve službách Putina. Tomu je třeba zabránit, těchto lidí se potřebuje zbavit. Jak se jich zbavit? Musíme prosadit zákon, který my nazýváme zákon vševědoucí občan. Je to zákon překonání psychotronické negramotnosti. Každý to zvládne za pět psychotronická minut. Psychotronická negramotnost. To je prostě termín, který nejlépe vyjadřuje člověk, který není psychotronicky gramotný, je vždycky obětí politických a masmediálních lží a manipulací. A pak ta banda kriminálníků, která nám tady vládne, nebo která dnes vládne Evropě, nás obelže, kdykoliv si vzpomene. Zdůrazníme, že tady... Takže ano. Psychotronická negramotnost musí zmizet z Evropy a naším cílem je vševědoucí občan, protože jinak má šanci. Opět tedy jenom zdůrazním, že to jsou vaše názory na samozřejmě, politickou elitu. Samozřejmě, vaše ne, to zdůrazním vaše ne. Chtěl bych ještě říct jednu věc. Kdo tady je psychotronicky gramotný? Vy jste psychotronicky gramotný? No tak to každý blb. Nezlobte se, za pět minut se každý naučí pracovat se světědeckým kivadlem. Netvrďte mě, že za pět minut to nezvládnete. To byste u mě hodně padl. Chci říct ale jednu klíčovou věc. Evropská unie se sovětizuje. To už je dneska Sovětský svaz. A bude to dál pokračovat. V čem konkrétně? To je slogan sovětizace. Co to znamená? Občané nemají žádná práva, poslanci Evropského parlamentu nemají žádná práva. Já jako poslanec dokonce ani nemůžu prosadit třeba zákon o státní a národní spolehlivosti, který by zbavil Evropu ruské infiltrace. Nemůžu. To musí ta banda agentů KGB a GRU, ti předkládají zákony ke schválení. Já jako poslanec nemůžu nic. Mimochodem, když už se bavíme o zákonech ke schválení, vy máte velké silné téma přímá demokracie, mluvíte o švýcarském vzoru. A to chceme prosadit. Fungovalo by to na evropské úrovni, myslím celoevropské úrovni. Určitě. Ale počkejte, já se ptám, jestli by v tom referendu o evropských otázkách hlasovalo všech půl miliardy Evropanů v jednom volebním obvodu. Jinými slovy, jestli by Česko a čeští voliči v takovém referendu byli pouhými 2% populace Evropské unie. Musíme... Jste pro celoevropská referenda? Taky, tak jak jsou celošvýcarská referenda. A je to trochu rozdíl, ale no, budou, 10 milionů najednou se rozplyne v půl miliardě obyvatel. Tak na to se ptám. V každém případě chceme aplikovat nebo transformovat současnou sovětskou Evropskou unii ve švýcarskou konfederaci svobodných občanů. To je náš první prioritní cíl. Jenom prosím teď heslovitě, platy europoslanců, váš názor na jejich výši, snížit, zvýšit, jak financovat europoslance? V situaci, kdy Evropě vládnou zločinci v žoldu KGB a GRU, bych se těmito prkotinami vůbec nezabýval. Zabývejme se, jak ubránit Evropu před Ruskem. Tím se zabývejme. Kolik křesel chce vaše strana, vaše hnutí, vaše platforma získat ve volbách? Vy jste jako reální. Já jsem vám, můžu vám říct, že všechny, ale reálně... Klidně řekněte reálně, přece není žádný... Já myslím, že na první kolo bych vzal 4 poslance. Co je v Evropské unii vaší osobní prioritou? Teď myslím opravdu osobní prioritou vás jako potenciálního evropského poslance. V celé Evropě překonat psychotronickou negramotnost a udělat ze všech občanů Evropské unie vševědoucí občany. Relativně vševědoucí. Jak byste prosazoval a hájil národní zájmy? Termín vůbec národní zájmy? Co to je? Národní zájem, to je pravda a spravedlnost. To je přesně to, co tady nikdo nehájí. Všichni jenom lžou a předstírají, že bojují za pravdu a spravedlnost. Takže je potřeba, já národní zájem vidím skutečně tak, že buď tady bude zajištěna konkrétní pravda a spravedlnost, anebo tady žádné zájmy nebudou.
Jste pro rychlé zavedení eura v České republice? Ne, jsem pro rychlé pozavírání všech agentů KGB a GRU v Evropské unii. To už hodně nesouvisí s tou mojí otázkou. Teprve ano, potom takže bych začal přemýšlet o euru. Ale a dokud nám budou vládnout zločinci, tak ne. Prosím, v tuto chvíli nemůžete říct, jaký je názor na euro? Projekt společné evropské měny? Dívejte se. Přece není taková marginálie. Ne, je to samozřejmě. Pokud nám budou vládnout zločinci, euro bude cesta do pekla. Musíme se zbavit zločinců, změnit vůbec fungování, finanční fungování Evropské unie a pak můžeme začít mluvit o euru. Musíme začít třeba embargem na veškerý dovoz z komunistické Číny a z Ruska. Tím musíme začít. Jinak tady nebude nikdy stabilita, ekonomická stabilita, samozřejmě ani politická. V jakém výboru Evropského parlamentu byste chtěl pracovat? Nebo no, nějakou problematiku byste zabývám se bezpečností, jak vnější, tak vnitřní, takže rád bych prostě se pokusil zachránit Evropu před Ruskem. To je moje nejvyšší priorita. Jaké umíte jazyky cizí? Za ruské vojenské operace jsem se musel naučit rusky, kromě toho umluvím ještě německy. Sídlo Evropského parlamentu je taková trvalka, tematická, Štrasburg nebo Brusel, nebo jenom jedno z nich? No, já bych byl pro jedno. Já si myslím, že ten Štrasburg je geograficky lépe postaven. Když už to nemůže být Praha, tak ten Štrasburg si myslím, že by nebyl nejhorší. Můžete říct, jak jste dali na kampaň do Evropského parlamentu? Kolik 20, dáte? 24 korun. Jednu jízdenku k vám a druhou jízdenku zpátky. To je celá kampaň? To je celá kampaň. Proč? My jsme si nenakradli, jak ti ostatní. My jsme poctivá strana, nikoho jsme neoloupili, takže máme jenom to, co skutečně máme. Máte jenom 24 korun. No my máme víc, ale proč bych dával víc, když celý náš program je v našem názvu. Na www.cibulka.net je kompletní náš název a všem doporučuji, aby si ho přečetli, že tam je všechno. To jsem rád, že číslo 27. Ano, to jsem rád, že teď nemusíme číst, protože bychom už měli čas na poslední otázky. Poslední dvě otázky. Koho byste podpořili na šéfa Evropské komise? A nebo já to ještě možná trochu to vám rád odpovím. Nesmí to být ruský agent. Co se ještě nestalo? To se ještě nestalo, aby to byl ruský fízl. Takže tentokrát, když to nebude ruský fízl, já to podpořím. To je váš názor. Ano, můj názor. Který se rád zeptal, pan Barroso, který byl podle vás zločinec. Zločinec. To je předseda komunistické strany Portugalska. To je super zločinec. No bývalý. To je jedno. Stoupenec levice. To je jako bývalý Černoch. Bývalý komunista rovná se bývalý Černoch. A to je ten zločinec, který vede do hrobu celou Evropskou unii. A opravdu tedy žádný soud v Portugalsku, v domovské zemi pana Barrosa, ani třeba v některé z tradičních demokratických zemí, jako je Velká Británie, neshledal Barrosa vinným z toho, že je zločinec? Ne. Ruští agenti ruského agenta nikdy neshledají vinným. Ale naučte se pracovat se sibirickým informačním kivadlem a zjistěte si, že Barroso pracuje pro KGB a pro GRU. Proto to taky v Evropě takhle vypadá. S tím ještě, možná než se to naučím tedy s oním kivadlem, tak se vás zeptám, kdo by měl být eurokomisařem za Českou republiku. Ale opět to můžu formulovat jinak. Kdo je silná osobnost, kterou vidíte v Česku? Je silná osobnost, kterou vidíte v Česku jako osobnost, která by mohla reprezentovat Česko v Evropské komisi? Já vzhledem k tomu, že jsem jediný politik, který desítky let varuje před Ruskem, před komunismem, před totalitou, před sovětizující se Evropskou unii, já si myslím, že já bych nejlépe hájil zájmy České republiky. Ale samozřejmě budou to zase ruští agenti, jako byli vždycky. Vždycky nás hájí ruští agenti a vždycky jsme dopadli špatně. Petr Cibulka, lídr kandidátky formace Volte pravý blok www.cibulka.net. Děkujeme za čas, který se nám věnoval. Naschledanou. Děkuji. Naschle. We'll be right back.